kořenící směs sele na rožni. Stane se marinádou použitelnou na potírání grilovaného masa, seleté, vepřové kýty i stejků, když směs koření rozmícháme v tuku. Může to být olej nebo sádlo, anebo jejich kombinace. Obvykle je lidmi hodnocena jako jemná. Bude chutnat těm, kteří mají rádi chuť česneku a pepře. Ostatní koření ve směsi je paprika, kmín, čili vločky, petržel, cibule a muškátový květ. Koření zbarvuje maso do červené barvy. Na grilování selete o váze 30 až 40 kg se obvykle spotřebuje 200 gramů kořenící směsi. A na co je možné kořenící směs sele na rožni ještě použít? Na skupová masa anebo pečená žebra. K dispozici je balení 100 gramů a 250 gramů.